ale můžeme začít přesně. Správné věci vždycky mají svůj. Tak jak to teď komentoval jeden z vedoucích firmy Sweet Family, co jsou manželé Šustkovi, oni jsou Sweet Family stylová, ale jsou vlastně z Vítkoška, ty jsou to domácí. Jejich vedoucí jsou praktikovaní, pokud byste chtěli provozovat někdy to, co tady budou předvádět, teď oni, co bude Lindyho, znalci z vás, kteří poznají těch věcí, třeba i Charleston, což je Lindyho a Charleston, opravdu ten tanec, těch 30. a 40. let, kde tomu hrát ta soudová hudba. Bude vám to stačit, tak mi ukazujete, že potřebujete trochu větší prostor. Bude to stačit. Tak tady se můžete sečasnout, že v Rusu ty kurzy jsou naprosto otevřené, veřejné, podívejte, jak pro začátečníky pokročilé, tak i pro ty jedince slušné, podívejte, jak bude se začínat další várka těchto kurzů těch úmlov, tak kdo by z vás si chtěl zúčastnit a chtěl za 5 už to malo kapitán, to máte tady, takže ještě to zvědět, zavěli, zjel vás, podpoče a manželé Šustkovi, jejich přátelé. Pohybuji.